jsme prostě šli do toho zápasu srdcem a tím pádem jsme toho soupeře ničemu moc začátku nepustili, si myslím, že jsme tam dobře bránili střední pásmo a v útoku jsme byli silní na puku, takže to k tomu vedlo, si myslím, to srdíčko. No tak zase na druhou stranu, my jsme šli, vlastně postoupili jsme, šli jsme do extraligy a to jsme nějak čekali, že ti soupeři jsou prostě trošku o kruček napřed a my to musíme hrát hlavně srdcem a to jsme tam dneska ukázali a takhle, když budeme pokračovat, myslím si, že budeme bod po bodíku to skládat a šplhat tou tabulkou, doufám. To si myslím, že je pro nás důležitý, že jsme ukázali, že prostě neskládáme zbraně a že se budeme rvát až do konce.